Všechny postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Zaměřit raketu. To, cože? Raketu Bofe se slzným plynem. Jsou to jenom bajkeři, za chvíli je předjedeme. Jsou to Francouzi a překážejí tajné službě jejího veličenstva. Hnusnou máničku! No tak jako... Nepokoušej se mi skřížit cestu! Nikdy! Dostanu tě, děvenko, a tvého pejska taky! Podvádíš, když jsi v oblasti s jinou volačkou, či v jiném státě. Kdo tě učil řídit? Stevie Wonder! Če? Budete doma, ne? Společnosti, aby jim spotřeba paliva přinesla ze když řeknu, jo, zpomalíš, prosím! Jo, zrovna mě předjel někdo s poznávací značkou JDB653. Je to šikana! Thank you.